Adela Záhorová získala 3 zlaté medaile na 60 v dálce a v trojskoku, tak asi snový víkend. No já jsem to vůbec nečekala, vůbec jsem nevěděla, jak na tom jsem. A jsem fakt mile překvapená. Dálku jsem teda chtěla skočit trošku víc, ale 60 metrů, to je neskutečný pro mě. Pokud půjdeme po stopách těch disciplín, tak jaké bude jejich hodnocení? Tak, dálka, chtěla jsem skočit přes 6, to chce asi každý, ale bohužel se mi to nepovedlo, hrabla jsem se za sebe vlasama. A 60, to jsem vůbec nevěděla, protože jsem šla hned z dálky, že jsem nevěděla, co od toho můžu čekat, ale jako dobrý. A trošku dneska, no, teda já nechodím, takže z toho mám fakt nějaký respekt, protože nevím, co od sebe můžu čekat, ale tohle je fakt sen pro mě. Jak náročné bylo včera kombinovat právě tu dálku se 60, které byly téměř ve stejnou dobu? No, byla jsem fakt hodně zadejchaná na tu 60. Já jsem vůbec nemyslela, že budu bojovat o medaile po té dálce. A vůbec nevím, kdo se to ve mně vzalo tohle. Vy jste říkala, že třeba trojskok vůbec netrénujete, tak jak je to možné, že se to takhle stane, že netrénujete a najednou zlato? Já vůbec nevím, já si myslím, že to mám asi trošku v sobě a že kdybych to trénovala, tak to možná moje tělo ani nevydrží takovouhle disciplínu. Co bude dál? Jaká bude vaše specializace? Jo, to já nevím. Já doufám, že mi půjde dálka, že se budu pořád zlepšovat. Chtěla bych dálku. Děkuju moc a gratulace.